za 5 minut tohle. A co je na tom špatnýho, a myslím, že to je zdravý? Tak tam jde čistáčka, kterou si můžeš koupit, ty. Jako prase. Jak vás to vysává, nebo co? Co? Slyšíš to? Uklízí. Komu? Já myslím, že kačka není doma. On zase určitě paří varzony a kačka tady uklízí celý byt jako vždycky. Někdo klepe. Že by Honzík. Nazdar Honzo. Měl jsi tu už bejt? A co tam vysáváš, to si uklízel ty? No jasný, já jsem úplně vyměněný člověk. Vysávám, žeru dobrý věci a už nehraju ani videohry. Cože? Možná budu jít cvičit, hele. No víš, co nás dneska čeká? Že by, co má nerd v lednici? No samozřejmě, už je to rok, musíme to zkontrolovat, lidi, to zajímá, jestli se spolepšil. Já myslím, že bude moc překvapený ty taky, tak pojď. Vole, kámo, tak teď jsem vysával, ne? Ty, dej si ty křusky, ne? No a počkej, kámo. Sorry. Seru na to, fakt. Člověk se snaží, já mám prostě ten bordel. Ale, sorry, že jsem přijel tak pozdě, já jsem chtěl, aby to dneska byla trošku přeparovka. Jaká přeparovka, já žiju úplně, já mám úplně jinou životosprávu, kámo. No. Normálně budeš fakt překvapený, já myslím si, že už sem nebudeš muset jet nikdy mě kontrolovat. Ale za to bych byl rád, ale víš, že ti moc nevěřím, takže se na to pojďme podívat. Já nemám co skrývat. Jo? Dobře, pojďme. To jsi neměl ani minule? Jako ten chleba možná jsem skrejt trošku líp. A ten zrovna nebyl tak špatný, že jo? Ten chleba byl možná to nejlepší na tím. Problém je, že ty jsi minule myslel, že o spoustě špatných věcí, že jsou dobrý, že jo? Takže já to záleží. Já jsem debilní totiž lidi. Ale teď už jsem se polepšil. No a mrkneme, jestli už začal číst etikety a uvidíme, jestli drží ty kalorie. Tyhle, kdo čte etikety, to jsou nejvíc annoying people. Kolik to má sacharidů? Ježišmarja, tam je normálně tyhle palmový olej, to nemůžu. Už to polož do prd***e. Počkej, ten kemping byl dobrý zrůle. Ne! Tak pojď, já ti to ukážu. Ne, kámo, ty si stoupneš sem, nebudeš žádný s***y schovávat ani vyndávat. Hele. Ukaž mi, kde máš pytle. Už to nepamatuji, jestli nebyl před rokem. No jo, jsi to vždycky. No dobrý. Stopni si dáme na roh. A já si to udělám sám radši. A to bys musel na pozor. To je zločí set. Co si ještě řekneš na svoji obhajobu, než začneme vydávat šit? Je to úplně, já tam samý dobrý věci, takže já se ničeho nebojím. Ale to už mě fakt jako s tím trošku... Jako, jsem prostě jezdíš jednou za čas. Mě prohrabat ledničku, kdo to dělá? Já to stalo myslím dobře, vole! Kámo, ty ani nevíš, co je dobrý a špatný, takže kámo, to musíme pročítit. Kámo, já si myslím, že ty prostě vezmeš ty... Kdybych tam měl nějaký sladkosti, tak si to vezmeš do auta. Tam to do sebe narveš, ty vole. A pak jdeš domů prostě. Jako já si vzal minulé ty lejsky. Jestli máš hlad, tak je, jako jestli nemáš prachy, jestli se neprodává krev nebo to, tak řekni jako, já vím, že teď je krize, asi nejsou tréninky, tak já ti půjčím, nebo já tě nakrmím. Kámo, myslím si, co chceš, a to prostě myslím s tebou fakt dobře a jako jsem jediný tady s Pavlisem, ty vole, který to s tebou myslí dobře. Takže. My tě chceme zachránit, vole. Teďka jako a obezní to zabíjí kůře. Prosím od ty kitkatky. Hele, minul si. Tvůj životní tam styl není, je se horší než k***a v této době. Ty vole. Kámo, hlavně. Kámo, já si jdu ruku v ruce s k***ou v tomhle tom životě. Co jsi minulý rok nedělal, když jsme točili tohle video? Co? Kámo, nekouřil jsi. A teď děláš co? Nemáš cihara. Nemám. Vyhodíme. A teďka kouříš, takže tvůj životní styl se zhoršuje. Tak když tomu připočteš jídlo. A hlavně co vyšli teď Warzone, tyhle, tak prostě on má úplně obrácený cirkadiální rytmus. Dobrý, běž do té lednice, už je sedete. Mám to zabrat? Pojď to zabrat. Okay. Pojď. Že, takže. Ačka, já to jenom rychle přejedu. Přejď to. Není tam chleba. Ale kámo, jako dobrý. Na první pohled to vypadá trošku jak než minula.
Počkej, já to mrknu, já to mrknu. Ale večerní chlebík, ten je hodně dobrý, hodně bílkovinový, tak to je myslím si hodně velký zlepšení od minule, ne? To není tvoje, ne? Je, to si dáme s Káčou vždycky. Kámo. Vždycky? Vždycky ne, jako, ale když je, tak si dáme rádi. Kámo, hele, lučina, bílý jogurty, no. Nemám na to, jako ty vole, tohle co říct. Je tady mozzarella je OK. Ale mám tady ajdan 20%. Hele, 95% masa šunka. Kámo. Ty jsi nekecal, kámo. Nekecal, já bych vám nelhal nikdy, ne. A nekouřím. Kámo, nechápu, proč máš... Kámo, nelží. V tomhle nelží, prosím tě. Točíme, co máš lednici, ale nelží, že neulíš. Kouříš jak horo. Mamku, ty popelníky. Ale já to nikde neříkám, vole. Nemusí nikdo vědět, že kouřím z těch. Kouříš, já tě přiznám, já to napráším. Já nechci, abys to přiznával. No, ty jsi to přiznal, teď. Děti to nevědí, že kouřím. Jenom prostě nechci tady zakecat, proč má tohle v lednici, kámo. Proč to máš v lednici? Tak já nevím, proč ne. Řížový chladničík nemusí být v lednici. Ale je to jako dobře, jo, jako že ho máš, ale nemusí být v lednici, kámo. Tak ho dej ven. Poznovím já okurky, ty si ho v pohodě mám taky rád. Tvarohy, dokonce i odtučnění tvarohy. No jasný, jsem zubnul. Proteinový puding, docela OK věc. Co se tady našel, ty vole? Kung Pao, ty vole. To je dobrý, ne? Kamo, Kung Pao za 5 minut tohle. A co je na tom špatnýho, ale myslím, že to je zdravý. To je ta největší sračka, kterou si můžeš koupit, ty debile. Já to chci jíst, ale... Ale kámo, počkej, to tady jako povedávám, ty vole, ranec. Ty vole, podívej, ranec zeleniny, ty vole. Papriky, dýně, mrkve, cibulka. Akorát tohle, to máš pro kočku, ne? To je, není zdravý? Nebo jako mě chutnalo, ale to přižrávalo, tak jsem koupil něco cukrná a podobně. Tak jako, sice jako jsem to nejet tolik, ale říkal jsem, to zkusím a tohle je dost podobný. Možná trošku horší jako, ale... Ale jako... Je co to je, Hanzi? Co to je, myslím? Je to konzerva s vepřovým masem, že jo? Ale tak jako jestli si ujíždí na tom psím žrádle jako čečím, tak jako... OK. To si neklidně. Já tam neujíždím, tamhle to není moje, jo? To je Kupra, co spodní, jo? To je to? To je pro Kupra. To je pro kočku, to není moje. Podle mě to je kvalitnější než to vepřový maso, ale to je OK. Vaříš mi z toho něco zase? Jak minule, když už tady byl. Aspoň něco dobrýho z toho vznikne. Ne, kámo. Jestli máš tu lednici takhle celý rok, tak už musíš vidět, co z toho vařit. Spíš ty bys mě ukázat mě? Jakou svačinku si dáš třeba? Já už jsem vlastně jet, takže asi... Ale, tamhle je Coca-Cola. To máme na to. To je na prádlo. To zerva, na to. Na umyvadlo. Na... No. Do umyvadla. Jo. Ale to je zero. Já s tím čistím jako nádobí. Dobrý, je to zerovka, ale kámo... Já to nepiju, já s tím čistím nádobí. Ale co jíš místo těch banánů, kámo, sladkýho? Protože tady už jsou hnědnou, to nevypadá, že jíš. Koupil to dneska kvůli tomu. Koupni se na to, co mi zadatum. No tak já kupoval dneska čerstvý. Je to koupený dneska, no. Náhodou, jo. No, tak jako, víš co, já jsem... Tyhle ty jsem se nechal kvasit na... Kvačený banány, kámo. Ale tohle ne, tohle byly pomerančem, ale možná tak rok starý už cvrklý. Hanzi, ale... Dáš něco... mi tu svačinku, no. Hele, něco musíš vyházet, co budeme točit, jako? To bylo moc rychlý. Jako, já toho moc nemám. No, tady máme svačinku. To je moje svačinka? No. Má nevím, co vyházet, jako on tam nic nemá, fakt. Já vám to říkal, že mám všechno dobrý už. Jako... OK, tak pojďme nějaký shrnutí. Myslel jsem si, že ho podělám, když přijedu jako nečekané. No on to věděl, že to budem točit, ale nevěděl, kdy přijedu. No, ne, jako... Proč bych to dělal, vole, jako? Nebo co jako teď řešíte? Mám tam normální jídlo? Já si myslím, že... Co bys chtěl najít, ty vole, se tady prohledej. Klidně. Hele, tím, že jsi začal kouřit, tak nemáš takový chutě, tak už možná nekupuješ shit. Když to přestaneš chlastat, to sladký, tak to hned... Nepotřebuješ to. Po týdnu, co nechlastáš sladký a nežereš sladký hovna, tak... Se to zlepší. Já jsem ti to říkal, víš, ty jsi mi furt nevěřil, ty jsi mi prostě tak dlouho nevěřil. Já jsem ti to říkal. Ty si nepamatuji, že bys něco takového říkal. Stačí týden to vydržet a bude to dobrý. To nevím, ale asi jo teda. Jako moc se mi nechce věřit, že jsi prostě jako lepší člověk, no ale co mám dělat, jako nic jsem tu nenašel. Teď vidíš, že jsem zhubnul jak svině. No ale na rukách.
Ne, ty byly vždycky vy***y, 10 kilo dolů. No, se stačí týden bez cigaret a bude to zpátky. Ne. Hele, tak já ti udělám tu snídaňku a pak vypadneš do hajzlu. Jakou snídaňku? Svačinku asi, ne? Svačinku teda, sorry. Já jsem se naučil od Káti, ona dělá furt snídaně, víš, protože ona jakmile stane, jak musí jíst, protože je hladová. Takže už mám nějakou svačinku snídaňovou, nějaký brunch, když to není moc noční. To je jedno, prostě ti něco udělám k jídlu a můžeš jít domů. Ok, no tak... Tak se sedni a já ti to jdu připravit. Co v tom pytli je? To je prázdný, no, tak a jako... A ty punkpao nechceš. Ty ho taky nechceš asi. No, ty ho taky nechceš. No, to je docela dobrý, kluci. Jako je to takový shit, občas je dobrý a občas není. Záleží na kusu. A přes mi prosím dělí něco k pití, jo? No. Tak to zhodnoj, Janzi. Dneska jsem trošku zklamaný, kámo, protože jsem čekal, že to bude velká prdel jako minule. No, a... čaj si dej. Je to bez cukru? Samozřejmě. Nemůžu věřit normálně vlastním očím. Hele, a jak dlouho jsi neměl kemping salát? Hele, já jsem si dával nedávno pochutkáč, ale bylo to tak hnusný, že jsem to fakt nechtěl. No vidíš, já jsem ti to říkal, stačí to chvilku držet a prostě tobě se zhnusí ty sáky. Ale dal 9 dolarů cajs, tak ho s ním. A čím to je, že ti to nechutnalo, že jsi zvyknul tu šunku kvalitní? Já bych tomu chtěl věřit, ale spíš si myslím, že to byla taková sáka, že to nemůže chutnat nikomu. Ale mám tady pro tebe domácí chleba, kámo. Vidíte to, lidi? Ještě před rokem, když jsme to točili, byla to prdel, viděli jste beznadějný případ, který se nemůže nikdy zlepšit. A ona se to stejně povedla. Co je tam vtipnýho? Kámo, je to docela prdel, když máš dva chlapy v lednici a plnej sáček. Loni to bylo vtipný. No jako nějakej debil to tam musel dát prostě, sorry. Ale teďka jsi to zazděl, že jo, když jíš dobře. Srandu. To je docela dobrá ta lučina. Teda jako samozřejmě, děti jim furt. No, takže teďko mi to video takový zazděný, že jo, protože tam vlastně není nic moc co vtipnýho. Ale je to dobře, kdyby ještě přes toho huli, tak by to bylo fakt super, že už jako všechny ty zlozvyky by zmizely. Ještě trošku to cvičení pušnout dopředu a myslím si, že to bude úplně jako topový člověk. Takže to video necháme jako pozitivní dobrý příklad pro lidi? Jo, tak samozřejmě, tak ber to jako, že točíme si takovou nějakou nerdí proměnu a to, tady to k tomu taky patří, víš co, nemusí být každý video prdel. Ta lučina mě chutná. Tak ono je právě zábavný to, že se proměnil, takže super. Jsem rád, že vás mrzí, jako, že se mě nemůžete dělat zase prdel dneska. Hele, jako jestli už jíš zdravě, tak my najdeme zase jako jiný způsob. Tak jako vypadám jak dál, takže aspoň dál. Hlavně, Hans řekl, ještě kouření, ještě cvičení, takže tam ale, jsou věci. A dokud nebudeš větší jak já, nezmátíš nás, tak je to v pohodě. Kamo, ti to natoče, on mi tam připravuje, vole, kočičí steak nějaký, nebo co se tam děje? Kamo. Vypadá to jak spermie letící někam, ale... Ale vypadá to dobře, kamo, to jsem od tebe v životě neviděl takhle dobrý jídlo. Už se to nese! Kámo, vypadá to docela dobře, viď? Domácí chlebík, lučená sýr, hodí, no? Lučená sýr, šunka, viď? Okurka k tomu, ukáž. Sluneční, včera jsem je dožral večer. Včera večer jsem dožral sýr a okurky. Docela zajímavá kombinace. Pak jsem se posral. Tak co? Lepší? Jo, kámo, já bych ti tam dal ještě salát, ale ten už jsem dojet. Ne, kam jsem docela spokojený, hele. Ta cibulka s tím je docela OK, to by mě ani nenapadlo. No vidíš to, my tady máme takovou kreativní kuchyni, to brzo taky zjistíš. A takže už se asi můžeme shodnout na tom, že jsem se trošku polepšil a už mi nemusíte kontrolovat lednici. Je nikdy. To, je to na tobě vidět, změnil si stravování a je vidět, že si vypadáš líp a všechno. Jo. Má lepší barvu určitě. Ale já jsem zub 10 kilo. No to tím kouřením, ale vypadáš líp. To není kouřením, když jsem kouřil už předtím, než jsem začal zhubnout. Ne, vypadá fakt líp. Jako tady to ještě trošku to, ale je to lepší. Hlavně točíme dneska a prostě pohodně natáčení má furt dobrou náru, takže je to super jako. Protože mu nedropuje ten cukr nahoru dolů. Já mám vždycky dobrou náladu, jen když musím cvičit, tak mě to sere. No tak jako, jestli já už sem nebudu muset jezdit kontrolovat ledničku, tak budeme mít víc času na ten trénink právě. Tak do papej a já budu muset jít makat, já musím tady ještě douklízet byt, než přijde Káča, jinak mě se šlehá. Teda jsem jí slíbil, že uklidím, ale ať má radost.
A příště můžeme dát klidně Tekkena nebo něco jiného, nebo Warzone, Apex klidně nebyl. Ale já jsem si všiml, jak se mi snažíš jako slušně vyhodit, ale bohužel jsem na to nic neměl, tak dneska výjimečně odejdu v klidu. Ne, já tě nevyhazuju. Tak jo, tohle video je u konce, dneska jsme na něj nic nezjistili, ale to nevadí. Dejte... Ten prostě jezdí ho šikanovat, ty vole. Dneska jsme na něj nic nezjistili, máš štěstí, ty vole. Příště si, vole, si vezmem lupu asi. Paj. Jdem stírat ten prach a počkat. UAV, vole. UV světlo, ty vole, ne UAV. Takže tohle video je u konce, dneska jsme na něj bohužel nic nezjistili, takže je to smutný. Dejte to není like. Smutný, proč je to smutný? Buď rád, ne, teď tohle chtěl. Jako jsem rád, že jsi změnil život jistého, ale jako já se radši směju rád, takže jako když se směju radši rád. Když se tě můžu vysmát za to, že jsi šulin, tak jako... Ježíš Maria, tak to je ještě spoustu dalších věcí, proč jsem šulin. Ale jo, ale něco si na tebe zase najdu. Jo, takže mějte se krásně, lajkujte, sdělejte, odebírejte a vidíme se příště. Dejte mi nějaký odběr, hele. Jo. Za tohle co? Za tohle si ho zaslouží. A už žádný lednice. Příště vám ukážu, co mám v troubě. A co to je za čekky? Káča dělala. Dobrý. Tak díky, že jsi zastavil, Honziku. Ale normálně, moc líny tady nenakopávej mi. To je nenakopávej, no. Já už se doma budu u tebe bát i obouvat, kámo. Tak se jako se zoutře dveřma, víš co. A víš, jaká je to pro mě radost, že začal uklízet, protože to je jeden z dalších problémů po kouření. No. Ale teď se vím, že ty z toho máš radost, já z toho radost, a jako z toho radost musí mít Kačka, nebo tady nemusí prostě tolik uklízet, že jí pomůže. Hele, ale jako já jí fakt pomáhám občas. Tak no. Umej vám nádobí furt, no, ale ona ho zaprasuje vždycky nejvíc totiž. Hlavně tím chlebem. Máte myčku? To nevím kam nacpat už. Tak jo, Peťo, čau, mám z tebe radost. Pavle, jdeš se mnou? Kámo, nejdu, hele, měj se, čus. Ne. Okay. Já ještě s tou potřebuji něco řešit. Ok, prci, tak se mějte, čus. Ahoj, ahoj. Pozdraví doma. A dodej víti, buď doma. Pexlan. Ty fitnessáci fakt jsou úplně... Ježišmarja, to je moc hez. Santa Claus dolez na dílku, Pavlej, hele. Podělím se s tebou, když mu nic neřekneš. Neřeknu, já jsem věděl, že máš něco za lubem. Kámo. Myslíš, že mi bude vyhazovat? Ty vole, já budu žrát lučinu, ne? Co jsem teda to zní, že ty co jedí k lučinu jsou k***i, to jsem řekl. Takže posadáš to uvidí. To je to až pomocné. Kámo. Počkej, no jo, pudinky, ty si, kámo, ty si pamatuju z minula, ty si nepřestal jíst? Tak hele, mě docela chutnaly jako reálně. A co si dáme první, hele? Nějakou čokošku bych si dal. Co to je, kámo? No nevím, to by bylo zajímavé. Waterzop, a to je plněný? Ty říkal, že už moc nepaříš, paříš nebo nepaříš? To mám zaplují lobby celou dobu. Počkej, já si jenom dám trošku godaje. To je prostě, tohle to je... Prase nejí jsou kompa. Nic neříkám. Myslím říct, že ten krán je lepší než ten celku. Let. Já penízek, už jsem měl nervy, já neměl cukr, ty vole, celou hodinu, co tu oxidoval. Prdele, dám se krátka. Sonixy. Nemám Discord zaplej ani, já jsem úplně dneska mimo, ale ty vole, vyšlo to. On tomu uvěřil, už se tady nikdy neobjeví teda na kontrolu. Já myslím, že by asi lidi dojde, že? Ne, tož to už ne. Takže jo. Já, hej Hanzi, to je takovej... To byl jenom joke, tak... joke od Pavlise nakonec, víš co, to já jsem nekoupil, to on jenom, víš jak znáš ho, to naplánoval prostě. No jo, svaláte je, ale si tady moc není. Káťa? Kolik je? Ty B9, ne? Káťa ne? Káťa je rodičů, zase se nevrátí. Jako o víkendu, ne, navždy. Ale tak běž odevřít, já
to tvůj byt, jo? Byš tam ty, já. Ne, je to tvůj byt. Víš, bude říkám. Nemůže to být Hans, kámo. Slyšel jsem... Ne, je to 10 minut a tady to nemůže být Hans. Čau, kámo. Co jsi dělal, tyma? Není to ani minuta, co jsem odešel, ježišmarja. Co jsem udělal? Já jsem si tady zapomněl bundu, že já tam klíče od auta. Až je jojšu. Jaká minuta, 10 minut byl pryč, vole. Kámo, teď jsem šel jenom dolů po schodech, víš co? Co jsi dělal, ježiš, kámo, na tebe musím furt klepat, to tě musím tak ještě odnaučit. Ne, za bunda. Kámo. To si děláš, prdel! To si děláš, prdel! Tady je ta bunda. Hej, takže ty jsi mi lhal. Ty jsi mi lhal celou dobu. Kámo, to koupil Pavlis do děcáku. Kámo. Pro děti hladový. A jenom probíráme, a co je dobrý pro ně. To není moje, to je pro nemocní děti. Kámo, já jsem věděl, že jsi to moje šulina, teď jsi mi úplně zklamal, kámo. Posloukáš mě? Kámo, to tam neházejte! Jdi do prdele, nebudeš mít sluchátka! Ne, to jsou vlastně sluchátka! Žeš, kup si nový, vole. Jdi do prdele. To byl dárek, není to? Ta koblina byla moje. Ta koblina byla tvoje? Kámo, jsi taky do prdele, ty to tady natáčíš, ty vole. No, protože říkal jsem... si, že tady máte ještě něco k řešení. Já ti to pak chtěl ukázat. Ne, hovno, kámo, ty vole, kecáš. Řekni mu, že to je pro děti, ty vole, nemocný. Není, vole. Je, teď já jsem nemocný dítě. Nezměnil se vůbec. Kámo, tohle jsem tě vyhazoval před rokem a ty tady furt máš. To je, no to mi drží rok. Kámo, godhej, ty vole, fuj. Nech toho, mám si teď bájcu. No mé, jenom jsem sešel schody a už to tady má stihli mě otevřený, tybo. Ty jsou moje, ne, ne. Tyhle marlenky, to je hajzl. A tak to si vemu domů, ty jsou fakt dobrý. Ty si vezmeš hovno, vypni tu kameru a jdi do prdele. No a tamhle, kanzi, pitlík čipsů a penízky. Tybo, to tady schod ještě. Čubek se tím cpe. To si děláš, prdele. Blej to. Dělej! Blej to. Ty vole. Kámo. Já tu budu, ty vole. Hanzi, a teď to byl joke, stejně točíme vtipný videa. Ale joke nakonec. Ty jsi mě zklamal, jdi do prdele. A ty jsi, tebo jsem skončil, kámo. Kámo, jak to bylo? Ty jsem věřil, vole. Ale teď to není moje, to je pro... Nehrab na to už, vole. Kamo, to je ozdoba na stromeček vánoční. Lidi se neměněj, chápeš to? Teď to byla sranda, když jsme točili vtipný video. Stejně jsi to chtěl, stejně jsi chtěl, že na chytrnost. Já jsem si taky chtěl. Proč jsi nevzal bundu do prdele, teď tě tam zima, vole. No, protože se otužu, vole, už to ani nepoznám, jestli je zima nebo teplo. No tak to otuž. Co jsi zlívanec, vole. Jo, ejzle, to musíš krásný jídlo, ty vole. Víš co, vem si tohle taky. Vem si bramboru, ty vole. Mám si vraboru! Vypadni ho celé, hajzlo! Vypadni! To mám již to stálo. Dáme jídlo. No dáme jídlo, ale jo, jako objednáme. No. Kávko? Jo. Show! I can't live it. Ne, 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 na to, já hlubím. A máš něco schovaný ještě v lednici, nebo to bylo fakt real? To zdraví. Ještě tam je kus magnumu. Mrazáku se nekoukal. Nekoukal se do mrazáku. Je tam, ten debil je kontrolně mrazák. Prostě se musel vrátit pro bundu. Jinak bysme si teď užili tak hezký večer. No jo lidi, dejte mi taky odběr, hele, když už jsem na jeho kanále zase. Myslím si, že vám to nevadí, že žeru tohle, protože co byste jinak dělali, komu byste se smáli.
asi to, že budu žrát normální jídlo, vám nebude moc připadat zábavně. Stejně to mají rádi, že jsi přesně takovýhle. Stejně to žerou taky, já vím, že tady ty ten pochoutkáš, si dáváš, kámo, a mícháš to s luncajzem, nekece, že ne. Ještě si u toho pochutnáváš, vole, a Downovi se budeš smát, když si dáš trošku dobroty, vole. Co to je ruská zmrzlina? Tam jich bylo 8, já jsem včera sežral 4. Jako fakt, jo? Jo, večer jsem sežral asi 3 a nevěděl, co jíst, a my jsme neměli tousťák, tak jsem si dal ruskou zmrzlinu. Počkej, vy jste neměli tousťák? Jakože jsi si jíral do tousťáku? Kdo myslíš, udělal jsi tousty? Místo toustu, ruská zmrzlina. Okej. Hele, tak já se zbalím a jdu. Zkusím ho zavolat, kdo dobře to. A ty nechceš to jídlo? Ne, už je pozdě, hele. Tak čus. A kdo to zaplatí?